Strana 46, cvičení 7: přečtěte si zadání, přerušte video, samostatně vyřešte, no a potom ho zase zapněte a porovnáme si své řešení. Tak se dejte do práce. Tak jak jste se s tím popasovali? Zadání seřaďte, Vzestupně, tak tady mě napadá, jestli jste si náhodou nepoložili otázku, co to znamená vzestupně. Jsou tady minuty prostě časové úseky, takže budeme řadit ty časové úseky od nejkratšího časového úseku po nejdelší časový úsek. Vzestupně. Tak, když si tady prohlížím, ty časové úseky, tak tohle, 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 tady. A ještě tady mi to totiž moc nesedí. Lepší je to 60 minut, 10 sekund. 60 minut, jedna hodina. Je 60 minut, takže jedna hodina. A ještě mě 3 minuty zůstanou. 3 minuty, 10 sekund. Ale tady s tím, jak se dostanu k něčemu, to, že kolik je vlastně 4250 sekund, tak já bych si to mohl převést na minuty. To znamená, sekunda, 60 sekund je jedna minuta, děleno 60. Takže si to takhle, to by mohlo být 7. 7 x 0 je 0 a 5. 42, 0, 50, to je 0, takže to je 70 minut 50 sekund, jenže tak 70 minut to je 1 hodina 10 minut, 60 plus 10, 60 minut 1 hodina, 60, tak a ještě 50 sekund. Tak a tohle už mi přijde trošku lepší. Tak, úplně nejkratší je asi 32 sekund. To prostě tady nic, lepí, nic menšího nebude. Potom tohleto. Tady jsou už všude hodiny, a tady je necelá hodina. Tak, a teďka je tady jedna hodina, tady je jedna hodina, tady je jedna hodina. Takže my musíme podle minut. Tři minuty, pět minut, deset minut. A už to tady máme. Takže nejdříve ty tři minuty pět minut. No vidíte, kam se dostalo tenhle časový úsek. No a tady je čtyři hodiny a tady je šest hodin. Čtyři hodiny, šest hodin. Tak sám jsem zvědav, jestli jsem to opravdu srovnal. Dobře, tak souhlasí, souhlasí. A co vy? Jak jste se s tím vypořádali?